6.10.1923 a 6.10.2023. Ano, už 100 let, co po celém světě létá pátá nejstarší letecká společnost ČSA. Tento kvíz vám ukáže, jak dobře tuto společnost znáte. Otázka číslo 1. Jaký byl jejich první letoun? Za A Douglas DC-3, za B Aero A-14, za C Farman F-60 Goliáš. Správná odpověď je Aero A-14. Otázka číslo 2. Odkud kam vedla první linka? Za A z Prahy do Bratislavy, za B z Prahy do Brna, za C z Bratislavy do Záhřebu. Správná odpověď je z Bratislavy do Záhřebu. Otázka číslo 3. V roce 1957 přibylo do flotily větší letadlo. Jaké? Za A Tupolev TU-104A, za B Ilyushin IL-12, za C Ilyushin IL-62. Správná odpověď je Tupolev TU-104A. Otázka číslo 4. Kolik letounů bylo ve flotile ČSA v roce 1967? Za A 69, za B 73, za C 75. Správná odpověď je 75. Otázka číslo 5. Jaký rok se do flotily přidal Tupolev TU-134? Za A 1969, za B 1971, za C 1970. Správná odpověď je 1971. Otázka číslo 6. Přidali se v roce 1988 Tupolovi TU-154? Za A ano, za B ne. Správná odpověď je ano. Otázka číslo 7. V roce 1991 se přidal do ČSA první Airbus. Jaký? Za A Airbus A310, za B Airbus A318, za C Airbus A320. Správná odpověď je Airbus A310. Otázka číslo 8. Ve dvou ročních období roku 1992 přibyly Boeingy 737 a ATR-72. Ve kterých ročních obdobích přibyly do flotily? Za A jaro a léto, za B léto a zima, za C léto a podzim. Správná odpověď je jaro a léto. Otázka číslo 9. Při rozpadu Československa se ČSA rozdělil na Československé aerolinie a Slováci tuto společnost přejmenovali na Slov Air. Kdy Slov Air přestal existovat? Za A 2002, za B 1999, za C 2001. Správná odpověď je 2001. Otázka číslo 10. Přejmenovaly se Československé aerolinie na České aerolinie? Za A ano, za B ne. Správná odpověď je ano. Otázka číslo 11. Do jaké aliance se přidalo ČSA? Za A OneWorld, za B SkyTeam, za C Star Alliance.
Správná odpověď je SkyTeam. Otázka číslo 12. Kolik pilotů sloužilo v ČSA v roce 2010? Za A 415, za B 75, za C 230. Správná odpověď je 415. Otázka číslo 13. Jakou registraci měl pronajmutý Airbus A330 od Korean Air? Za A OK IBA, za B OK OBA, za C OK EBA. Správná odpověď je OK IBA. Otázka číslo 14. Z jakého města mohli cestující zažít vodní slavobránu ke stoletím existence ČSA? Za A Paříž, za B Madrid, za C Košice. Správná odpověď je Paříž. Otázka číslo 15. Jaké čtyři pronajmuté letouny přibydou v roce 2024? Za A Airbus A321XLR, za B Airbus A220, za C Embraer 175. Správná odpověď je Airbus A220. Tak co jsi věděl o 100 letech ČSA a kolik jsi věděl správně odpovědí? Poděl se do komentářů a napiš návrh na videa. Nezapomeň se zapojit do soutěže, tak zase někdy u nějakého leteckého videa. Dej odběr, like a sdílej svým kámošům.